pánové, hlavně dejte odběr, dejte like. Aha, teď se něco začne dít. Musíte být tam se mnou s máma. Co jsi říkal? Vy se kurva začne řezovat, ty děvko. Tak kupujem prdel, o to se zasadím a gatě. On chce být hvězda, pán. Pan hvězda chce být... Jo, a potom ještě čtyři vodky. No, takže my to teďkom stanem připravíme eňoňuňo. To budou. Nevím, jestli vyjdou přední pneumatiky nový. To bohužel teďkom nevyšlo a měl jsem... Já spíš bych řekl, že to nevyjde, tak to nevadí. To nevadí, takže spíš bych podebatoval tady o něčem jiným, že jo? Ne, já vám říkám, tady já to když tak trochu prořešil, ty přední pneumatiky ještě. Ale co je tady hlavní? Spraví se kulisa, spraví se zadní zavěšení kola vpravo, že jo, Dané? No, máme objednaný Stromflex, to bude samo. A hlavně to bude držet... Nekonečno. Dané konečně právě, no. Tak bude tam nová baterka, nebude tomu se startovat přes káble furt. Takže... Tak se nemusíš je vůbec bát, že to přijde na startu, potom nastartuje, že jo? Bude muset doběhnout Milan, vole, s tou baterkou, když to tam bude s káblema. Tak jako, aspoň když se bude startovat na brnk, že jo? Engle stać. Mě, nepočkej, mě zajímá samotnýho, jestli to je nedotáčivý napředek, nebo nedotáčivý napředek, jestli... Na tom blatu to nemůžeš vědět, vole, tam se to přetáčí a nedotáčí zároveň. Jak počkej, na tom blatě to prostě nějak fungovalo, ten předek, že to... Tak jako trochu toho baralo, jo, ale nesměl si tam letět moc rychle do zatáčky. Jasný, jinak by vzal předek. No a jak to je, jak to lidi najdeš pomalej, tak si můžeš rozhodit zadek, jinak nemůžeš. No jasný. No. Tak jako o tom zadokolka je v podstatě. Na tom na suchu to budeš mít jiný, že jo. Požuralo jeden ožraný! Takže jsme tady s kadetem, s půjčeným krásným vozejkem. A tady máme auto. Můžeš, jeď furt. A stůj, pomalej. Co? Děkuju, ale už se to začne asi naklánět teďkom, ale ještě tam máš, vole, tak, no metr ne, ale přes půl metra. Kdy to bude, vole? Už jsme na koncu, vole. No tak je najít úplně nakonec, no, zkusíme to nadzvednout, nebo já nevím, p***. Jeď, máš tam 30 čísel skoro. No prostě jeď, vole. Ještě a úplně kousíček, a dobrý. No a vidíš to. Skoro, že jsem to nenahrál, protože ono je to strašně. To lítá, vole, skurvený, všechno. Vidím, no, vole.
No máš. Vyvážený kolo pořádně. To je všechno? Tady to zase valí, jo. Nářadí, auto ve vzduchu. Jo, proč to byla tady, jo? Na co se mám podívat? Tady to jede. Kašťo. Jo, pokroživý, kroživý pohyby. Já se třepu ještě ruky z chvastu zevče. Nemáš chlastat jak hovado. Dobrý, jo. No, hlavně kdo tady vole chlastá zase, že? Můžeme to zkusit? Počkej, já nás tady šánu schváneš. Jo, to už by mohlo být. Si myslím. Tak já to zavřu, ne? Tak zavři jenom tady, to stačí, dej to bokem. A rychle. Pane Fajke. Tak co je? Ty na to sereš? Tak pičo, viděl jsi, by mě to šlo. Co jsi roztrhl trenky, ne? Máš natrhlý trenky? Já jako ne, tak tam viděl, bylo. Já větší silu nemám. Ani pom. Já mám taky strach, že to uklouzne, pičo, a mrne mě to, vole. Do rypáku. Jo. Jak jsme chtěli povolit to rameno. Tak už jsme ho teda povolili, jakože, ale podívejte se na tohle. To je k***čená bolest, vole, že to není možný, vole. Už asi půl hodiny tady skuhrám, vole. A bolí to jak prase, mám to napuchlý, jak p*** ten palec. Já to všechno promažu. Moje ruka. A z toho nechce nic dívat na to, vole. To je tohle hlavně teda, to je Stromflex, dámy a pánové. Hm? Tady to máš napsaný. To je úžasný, no. Co tam máš dál? Dál tady mám mazadlo na jo. Ukaž. Mázneš, jo? Vzalina. Rozděláš? Jo. Pojď, vole, vyndej ho. Ne. Nevím, pořádně to namašu, jo. Jako, asi to ničemu nevadí, no. Hmm, tak bude to... Nebude to brzat. Vlastně oni vržou, když to. Když nejsou namazaný, ty Stromflexy. Co to máš to, že jo, pevnou gumu a víš jak to. Umí brzat. Tak vole, jo. Jak se to skládá teda? Vole, jo. Jedna, dva, válec. Jo. To je takhle džura, jo, dám jo, pane. A tlačíš. Je tam, jo. Natlačíš tohle. To teď jsem to nečekal, no. Takže, vole, ta zelina, vole, piči. Teď ti to, vole, celý, vole. Můžeš to, vole, dej si na nějakou špinavou hadru, vole.